v souvislosti s koronavirovou krizí a ekonomickou krizí, která s tím souvisí, tak jsem se rozhodl ty astrologické konstelace nějakým způsobem okomentovat. Jo? Vlastně já už jsem dělal nějakou předpověď týkající se jenom té momentální situace pro Seznam, to znamená, tam jsem popisoval, že na nebi je čtyřkonjunkce v okamžiku, kdy transitní Mars se dostal do vazby na Jupiter, Saturn, Pluto, tak to spustilo a rozjela se ta jako jízda, tak říkajíc. Jo? A teďko vlastně v druhé polovině dubna, když se to rozpojuje, tak podle mého odhadu dochází k tomu, že se to nejvypjatější období nějakým způsobem jako mírní. Jo? Protože chci, aby ta předpověď byla jakoby pojatá jaksi z gruntu a nebyla jako, a bylo jako pochopitelný, proč uvažuju, jak uvažuju, tak v první půlce, v prvním dílu udělám vlastně výklad horoskopu České republiky, Československa a projdeme stěžejní momenty toho horoskopu, abych pak v druhém dílu vlastně se pokusil zaprognozovat, odhadnout, co si myslím o těch konstelacích, které přijdou. Takže tady je horoskop Československa 28. října 1918, někdy okolo 7. hodiny večerní, byl s největší pravděpodobností vyhlášen takzvaný Rašínův zákon. Jo, tam se deklarovalo, že samostatný československý stát vstoupil v život, přijaly se instituce, právní řád Rakouska-Uherska a stát začal jaksi formálně existovat. Je zajímavý, že pro tenhle okamžik, když se spočítal horoskop, takže ten horoskop je neobyčejně funkční. Jo? Já jsem vlastně ten horoskop vykládal v té přednášce týkající se horoskopu státu, ale ty hlavní věci tu teďko vlastně zopakuju. Je to horoskop spíš jaksi nenápadného státu, většina prvků je pod obzorem, je to jako introverzní rys. Vlastně silně obsazený šestý dům, to je aspekt jako sociální, jo, to znamená to, že tady vždycky bude mít sklon vítězit spíš levice. Já nevím, tuším 70% lidí nedosahuje průměrné mzdy, je to prostě silná nižší střední třída. Jo, prostě to složení toho státu vlastně tomu horoskopu de facto odpovídá. Ten horoskop obsahuje Venuši ve váhách v pátém domě, což jsou ty úspěchy sportovní a což je ta radost, to, že tu máme jakoby velmi jako hezky nastavený ten systém výchovy dětí, že vlastně do 3 let dítěte nebo do 4, že matka s ním živí, což je ve světě docela unikátní. Jupiter v raku, naopak to je konstelace ve druhém domě, Jupiter je tam povýšen, takže to je konstelace jako relativní ekonomický prosperity fungování, ať už za první republiky. A i když jsme pak vlastně měli tu smůlu, že jsme se stali součástí toho Stalinova impéria, tak vlastně i v rámci srovnání s těmi jaksi komunistickými státy jsme tam byli ekonomicky vždy nejlépe. Jo, je to okolnost, že jsme podědili prostě po rozpadu Rakouska-Uherska už docela průmysl a jaksi ten začátek, ta výchozí pozice byla relativně dobrá. Jo. Zase úplně bych v našich podmínkách nečekal nějaký jakože divočiny. Prostě ten silný šestý dům sociální a ten druhý dům si myslím, že i když v okolních státech se budou dít jaksi divočejší věci nebo divoký věci, divoká doba, tak si myslím, že tady ty dopady až tak extrémní nebudou. Ze srandy říkám, že Čechy jsou takový jakože malinko hobitín. Jo. Samozřejmě je tu Uran v desátém domě, opozice Saturn Luna, a to je to, že vlastně tady, že jo, 39. jsem vtrhli Němci, po 48. že jo, jsme si dobrovolně zvolili komunismus do roku 89, a vlastně je to ta určitá nestabilita, jo, nekontinuita, vlastně ten Uran
vlastně vypovídá o tom, že nemáme nebo nejsme schopni jako národ generovat úplně kvalitní elity, který by jaksi šli národu vzorem a tím ho pozitivně ovlivňovali a formovali. No, to už asi tradice i z dob první republiky. Když vlastně si chceme ujasnit, že ten horoskop funguje, tak já tu projdu pár významných mezníků z historie státu. Důležitý je, že Mnichovská dohoda v tom horoskopu je vidět transitním Uranem přesnou kvadraturou na médium Cély, jo, a Mars opozice Uran do 10. domu, jo, to znamená šok. Jo, aby vlastně zároveň tady fungoval Neptun, kvadratura Mars, jo, u descendentů, což je to zklamání, deziluze. Jo. Hovoří se o Mnichovský zradě, když se to jako historicky vysvětluje trošku jiným způsobem. Jo, prostě ten Merkur, kvadratura Neptun, ty neúplně jako sklony věci popisovat, jak jsou a věřit těm různým idejím a mýtům tu prostě jakože máme. Ale to, že Neptun, vlastně, když se pak podíváme dál, v roce že, březen 39 obsazení, tak tam už byl Neptun přesně v kvadratuře na osu ascendent, descendent. Jo, osa ascendent, descendent, to je prostě osa mezinárodních vztahů a to je to rozčarování národní, který tady vlastně bylo. Že. No, období krutovlády Reinharda Heydricha si spojujeme s transitním Plutem kvadratura na Slunce. Jo. Tady vidíte, že transity Jupitera se nesmí přeceňovat, protože když vstoupil Reinhard Heydrich do České republiky, tak šel Jupiter přes ascendent, takže on ten Jupiter jako transitor sám o sobě zas tak významný není. Byť je to transitor nejlepší, nejpříznivější. Jo. Tady je dobrý si uvědomit, že vlastně Saturn, kvadratura Saturnu, no, to je ten, tady ten lid, jo, ten zázemí, že jo, ale hlavně Pluto, kvadratura Slunce, jo, to je aspekt, na který upozorňuji, protože, žel bohu, vlastně Pluto se dostává do kvadratury na Slunce někdy 2025-26 z druhé strany, jo, takže vlastně už máme jednu historickou zkušenost s tím, co Pluto, kvadratura Slunce reálně dělalo, jo. Saturn, Uran, kvadratura, no a jinak je dobrý si uvědomit, že ty mundální konstelace prostě fungují, jo, takže když k nám vstupuje Reinhard Heydrich, jo, dost jako, že, drsný německý důstojník, bezkrupulózní, pragmatický, tak voze stála Uran, kvadratura, Saturn, jo. Tady vlastně tyhle konstelace se Hitler rozhodl vlastně zaútočit na sovětský svaz, jo, takže to je konstelace konfliktů, střetů, bojů. Jo, nebyla to hezká doba obecně. Další věc, kterou chci říct a která je podstatná, je to, že Neptun je v tom horoskopu vládcem 11. domu, což jsou ty parlamenty, což je prostě demokracie, což je ten společenský polkový život. A vlastně v roce 46, 26. května, si Češi dobrovolně zvolili komunisty. Jo? Přes 40% dostali. A je pozoruhodný, že Pluto, to je ta velká transformační planeta, nejpomalejší, nejvýznamnější, stál přesně na Neptunu, jo? Který právě tyto záležitosti ovládá. Češi si dobrovolně zvolili jaksi komunismus. Jo? A to je ta jakoby rozehraná ta konstelace toho sebeklamutí určitý jakože utopičnosti, která tu v tom duchu národa trošku je. No, vlastně jeden z momentů, který mi dává víru v tento horoskop, tak je vítězný únor, 25. únor 48. Jednak je dobrý si uvědomit, že obecně na obloze stála dost hnusná, doslova trojkonjunkce Marsa, to je Pluto úplně stejná, stojí na obloze dnes, jo, proto je to ta koronavirová krize. Stejná trojkonjunkce stála třeba v horoskopu Benita Mussoliniho, jo, když vybuchla 1883 sopka Krakatoa.
tohle vlastně bylo na obloze. Jo, tak, jo, ale co je důležitý z horoskopu státu? Elity. Uran, 10. dům, to je ta revoluční dispozice. A když Uran doputoval přesně na ascendent, tak tady vlastně udržela dělnická pěst. A navíc Saturn stál přesně na Imuceli, obklopen tím Plutem a Marsem. Jo. A čtvrtý dům je taky ten venkov, zemědělství, půda. Jo. A vlastně až pak Pluto se dostává na, jako Imuceli a ty 50. leta, to je ta transformace toho zemědělství, to jsou ty zvěrstva, co tu komunisti dělali, ty kolektivizace, zavírání těch lidí a no prostě to je přesně ono, ale v tomto případě ten horoskop funguje. Další významný dějný moment, který je v tom horoskopu hezky vidět v uvozovkách, je invaze Sovětského svazu a spřátelených armád, bratrská pomoc, Pluto. Přesná kvadratura osa ascendent, descendent, jo, nějakých 13 minut, Pluto kvadratura ascendent. Jo, a hlavně Neptun kvadratura Uran. Jo, Neptun je planeta iluzí, jo, idealismu. Jo, a ten Neptun je jakoby pro duch toho národa jako hodně významný. Jo, když se věřilo, že na socialismus lidskou tváří, jo, a věřilo se určitým lidem, který pak jako v podstatě z pohledu té veřejnosti asi zklamali. No. Tak. Když se podíváme na 1. leden 1977, což je charta, že jo, tak tady je pozoruhodný, že Uran šel kvadraturou na Neptun, ne úplně přesně, jo, ale vlastně ten vliv propagandy, jo, těch iluzí, očekávání, zklamání, jo, to tu je vidět. Jo. Saturn pak ten rok přecházel čtvrtým domem a to je to období vlastně té anticharty a toho jako celkového rozčarování a zklamání. Uran přecházel přes Merkur. Jo. Jo, Václava Havla pak, že jo, zavírali a jo, propustil někdy v roce 82. Listopad 1989, tady je vlastně stěžejní Pluto Trigon Jupiter, jo, v tom roce 89, to je ta euforie, to je to nadšení, to je to zvonění těma klíčema, aby vlastně pár měsíců předtím přešlo Pluto přes Merkur, předtím Pluto kvadratura Neptun, to je vlastně, jo, po tom roce 46, 48, jo, Pluto ušlo přesně 90 stupňů a to je vlastně konec, jo, to vlastně dá se říct, že ten průchod těch 90 stupňů, těch 40 let, to byla víceméně, to byl jakoby takový jako trest boží za ten utopismus, jo, to jsme vlastně měli možnost jakoby poznat tento svůj aspekt, jo. No. Pak je zajímavý rok 1993, tady je vidět, že pro ten horoskop je to úplně špatně, aby ne. Jo, vlastně Pluto kvadratura Uran do 10. domu, jo, což je jakoby velká mocenská změna, mocenská přeměna, změna elit, prostě to bylo, jo, Saturn na medium celi, jo, což je jakoby negativní moment, jo, úpadek, prostě, jo, problém, překážka, jo. Takže tohle vnímám jako neúplně dobrý okamžik, ale je to jeden z dalších důkazů toho, že tenhle horoskop funguje, protože byla rozehraná ta Hendrixová dispozice. Saturn, Luna, opozice, Uran, jo, což je ta dispozice těch územních ztrát. Další moment, na základě kterého se dá jako velmi jasně říct, že ten horoskop je funkční, tak je vstup do Evropské unie. A to jsem v tu dobu, když jsme do ní vstupovali, jako úplně nechápal, protože to je jakoby mocenská změna, mocenská proměna, transformace v mezinárodních vztazích. Jo. Jako Pluto, to není nic, jako co by se s námi úplně mazlilo, jo. Takže jsem na to koukal trochu jako divoce a nechápal úplně v první chvíli, co se děje. Ale já už jsem trošku jako pošilhával po tom horoskopu Evropské unie, jo, a
Prostě tohle je zásadní předěl, změna, transformace v mezinárodních vztazích a vstup do Evropské unie nebyl nic jiného, než jsme řekli, tady už není Stalinovo, tady směřujeme na západ. No. Jo, už jsme přestali být vlastně součástí toho satelitu nárazníkového pásma mocenského, který vlastně Stalin okolo Sovětského svazu jakoby strategicky vytvořil. No. Vlastně další takový moment, který vnímám jako stěžejní, je ta uprchlická krize. Byť tu přibývá 20 uprchlíků, tak prostě společenský téma je to jakože obrovský, protože všichni to vnímají jakože možný ohrožení naší civilizace, našeho životního stylu. Jo. A vlastně Pluto, opozice Jupiter jako vládcem sedmýho domu. Já jsem podle téhle konstelace si říkal, aby to nebylo, protože to je druhý dům, peníze, majetek, aby to nebylo jako něco jakože ekonomického charakteru, ale ono se to projevilo prostě tím, že vlastně na základě uprchlické krize, když Zeman vyhrál prezidentské volby a byť už dneska asi všichni řeší koronavir a neřeší uprchlíky, tak prostě Pluto, opozice Jupiter nějakou transformaci znamenal. Jo? Můj subjektivní pocit je ten, že v tu dobu se taky jako jsem začal cítit příklon vlastně jakoby, že o nejvyšších představitelů státu směrem že Putin a Čína, a což vlastně byl trošku šok, ale s tímhle aspektem jsem si ten jakoby jistý mocenský společenský posun prostě spojoval. Tak, teďko další věc. Vlastně my jako astrologové jsme věděli, že teďko už jsme v březnu 2020, jo, že na obloze nastane ta neúplně pozitivní čtyřkonjunkce Mars, Jupiter, Pluto, Saturn. Jo, a že to asi nebude nic hezkýho, a že jména Saturn, Pluto vždycky přináší komplikace ve světě. Jo. 1914, 1915, první světová válka, 1947-8, neúrody, jo, železná opona a tak dále. Jo, 82, 81, 82, 83 roky, jo, to byl AIDS, pak jo, Afghánistán, tam prostě vrcholily ty boje s mujahidiny, válka o Falklandy, jo, ale hlavně vrcholila studená válka, jo, takže vlastně v tomhle období jsme údajně byli velmi blízko k tomu, že Rusko se Spojenými státy po sobě začaly střílet atomové rakety. Jo. Tak, takže tahle čtyřkonjunkce jsme věděli, že je špatně, ale ještě na horoskop státu zafungoval Uran v pozice Slunce úplně přesně. Jo. Je důležitý vědět, že tahle trojkonjunkce, když prostě byla ta perioda vzestupu po roce 2004, tak tady Jupiter prostě procházel. Teď, když vlastně bylo to další období toho ekonomického růstu, kdy vlastně jsme po letech měli několik let vyrovnaný státní rozpočty, tak zase Jupiter nějakým způsobem v tom figuroval. Věděl jsem, že jakmile Uran se dostane do pozice tady na tyhle prvky, že už to nemusí být nutně pozitivní, ale zejména Slunce, po zkušenosti s tím Reinhardem Heydrichem, vím, že je docela dějně citlivé u nás. No. Jo, a už nastal Uran u pozice Slunce a jsme doma zavření s rouškama na hubách. No. Jo, což je jako pragmatický, racionální, to nespochybnuju, ale nějaká forma, jo, taková tu prostě je. Takže tolik takový menší úvod a v tom druhém dílu, tak se teprve pokusím zaprognozovat.